Dý den. Dobrý, dobrý. Jste pan Jiří? Je, tak to jdeme za váma. Jirka Hanselander. Dobrý den, já jsem Ondra Vetký. Jirko, podívejte, z koho jsem si na vás přivedl. Dobrý den, jsem čert, ale nebojte. Já jsem hodnej. Jiříčku, tak se držte, a až bude hrát to Kometa, tak se vždycky na vás vzpomenu a budu vám trochu fandit, jo? Nemůžu se vykašlat na Spartu, já jsem Spartan. No, ale budu fandit trošku to a díky Plekymu vlastně, tak už i Brnu tak jako fandím. A já taky jsem do asi 18, to bylo moje hlavní město Brno, tak jsem sem jezdil, tak vlastně jsem, mám ho v krvi.